Opětka mých nožů. Začnu Mikovem. Tento nůž jsem pořídil někdy v roce 1993 za svoje poslední československý peníze, než byla měna. Tenkrát asi 115 korun. Mám ho do dneška. Prostě k tomu taky už mírnětý pouzdro. Tak. Dále BSK 2 od Blacka, pořízen vlastně letos v únoru, ale domluval jsem se s ním na něm už v loni na výstavě Příbramy. Prostě excelentní nástroj prostě na sekání do divočiny. Říkám, já nejsem tak silný člověk, nemám tak velkou ruku, samotný nůž váží 400 gramů, ale opravdu excelentní nástroj. Perfektní pouzdro, kožený, docela pěkně provedený. Tak. Dále je to tady S1, zakoupená čepel před vlastně už 3 rokama, ale před 2 rokama už zhotovený Mikarta od Haima. Tu Mikartu mi tam dělal pan Šmidrkal, špičkový nožíř z velkého oseka, který vyrábí fakt pěkný nože. To samý i pouzdro, takový prostě ruční práce, kůže. Prostě praktický pouzdro, paráda, no. Ale moc ho nepoužívám, no. Možná ta ručka je až možná taková menší, že se bál, že mám menší ruku, že jako to, ale nevím, no, takový pracovní jako nůž. Ale chtěl jsem to, mám to, jsem spokojený. Dále F1, jak jsem říkal, kterou nešetřím. Prostě pracovní nůž do přírody, nebal bych si s tím nějakou konzervu otevřít. Prostě i tady tu špičku používám, že, s firestylem, když si potřebuji škrtnout, když tam samozřejmě používám sirky nebo zapalovač, jo, ale člověk si tam taky nějaký ten firestyl použije, jen tak jako jak to hazí jiskry a podobně. Nešetřím jí za ty peníze, prostě super, a říkám, já jedině můžu kůži, takže z kůží. Dále je tady neck knife od firmy Benchmark, množenůž, taky asi bylo 500 korun. Parádní takovej do kapsy pouzdro, sice kidexový s několika možnostmi úchopů, ale dobrý. Jednou jsem taky říkal, že bych si na to ušil pouzdro kožený, kůži na to mám na to i nítě tohleto, ale nikdy jsem nic nešil, takže zatím hudba do budoucna. Další pevný nůž je tento potápěcký, který vlastně použil v jedné epizodě Bear Grylls. Čepel z titanu. Sice ten tvar je perfektní, ale taky ten titan, nevím, jak bych ho brousil, aby byl nějaký dovatě ostrej. Jako úplně ostrej není. Ale taky takový, tak člověk to tenkrát chtěl a tak si to pořídil, no, takže potápěcký nůž. Tak, novinka, to bylo zhruba 30. září, srpna, pardon, jsem byl v Praze, jsem nožířství na Národní ulici, koukám mezi vitrínama, tak mě tam zajímal tady ten od Magnumu, Becker Magnum, že jo, taková ta jejich jednodušší jakoby série nožů. Líbil se mi, no nebyl drahý, 857 korun, pouzdro teda není kožený, je to umělá kůže, ale prostě tak člověk si udělá radost, jo, no tak, že jenom jednou, tak tady mám ještě ty vrhací nože od Gilla Hibena, myslím, že to je typ 2007. Zkoušel jsem s nima vrhat, není to tak jednoduchý, občas jsem se trefil do dřeva, zavodlo se to, ale chce to nějaký civik, no, nebo rozhodně jako tak. A teď ty zavíráky. Takže Bak 110, na který nedám dopustit, perfektní kožený pouzdro, dneska taky ty výrobci, jak nabízejí ty pouzdra, takový ty kordurový nebo takový poloplastový. Já jedině kůži, Bak 110, betelný lockback, pro mě do přírody ideální. Měl jsem ho tuhle na houbách, osvědčil si jak jinak prostě, kdyby to je takový větší svačíňák.
jeho bráška, můj nejlepší, snad nejoblíbenější nůž, prostě, který snad může být. Buck 112. Je menší, ale prostě takový bytelný svačiňáček, jo. Tady z těch dvou nožů, když by každý muž našel na Vánoce pod stromečkem, myslím si, perfektní dárek, a pokud člověk ten nůž nestratí, tak ten muž nám může sloužit hodně dlouho, možná celý život. Taky opět, že jo, s pouzdrem. Tak. A třetí bráška do party, Buck 55. Takový ten malý gentlemanský, no, jako třeba kdyby člověk šel do divadla, tak se dá do kapsy, do peněženky, jen tak, kdyby náhodou někdy něco. Chtěl jsem to, mám to. Člověk si musí dělat radost. Tak, dále tady PXLK, Faulkner, hnědá mi karta. Samozřejmě já teda nože používám bez klipu, klip jsem oddělal. Jak říkám, tenkrát jsem s tím strávil hodně času, spával jsem s ním snad 3/4 roku pod polštářem, ale dneska taky je vítrince. Známý jako nový od tebe, Spiderko, Stretch, taky parádní namazlení, dokonalost sama, že jo, prostě špičková ocel, špičkový nebo luxusní použití materiálu, ten carbon fiber, perfektní pojistka, už perfektně chodí, ale říkám, bál bych se s tím nějak zabrat, jo, do něčeho tvrdýho, že prostě takovej luxusní zavírák, no. Ale pro mě fakt v poslední době nevyužitý, takže asi půjde do světa, pokud bude mít někdo zájem. Dále mám tady ten lockback, Becker Magnum, tenkrát se mi strašně líbil, samozřejmě ten paroch není pravý, je to umělotina, ale líbil se mi ten tvar, prostě to provedení, no, používám to, je to vlastně jakoby ten Buck 112, no, dá se to použít i v tom pouzdru. Další tady mám, na který jsem se hodně těšil, byl Buck 576, bytelný lockback, jako se mi tam líbilo, prostě bylo tvrdý čepele, použití rukojeti mikarta, tady průvlek na šňůrku, opravdu bytelný lockback. Takže bych taky, že bych ho používal jako EDC, ale taky pak párkrát jsem ho provětral, ale momentálně je ve vitrínce. Ještě je tam ta verze 577, ta ještě bytelnější. Taky ten Fox, ten už nabízí asi ve 3 variantách, záleží na použití rukojeti. K tomu teda bylo obyčejný tohleto kordurový pouzdro. Ale co já používám je od Victorinoxu tohle pouzdro, kam se perfektně vyjde PXL, a i právě tady ten Fox. Je to prostě fakt tip-top, to vychází, se to tam vejde. Pak mám tady Higo Kami, taková japonská rybička, pekaně ostrá, už jsem si několikrát pořezal, takže z mi tekla krev jak z vola, to. Takže opatrně, jednoduchý pouzdro. Tak, pak mám tady takovýhle nůž, to byl oxký nůž, to jsem koupil na výstavě v roce 2011, říkám, nepojedu z výstavy bez nože, tak jsem, nevím, jestli za 12 stovek pořídil takovýhle lockback, no spíš můžu teda lockbacky, dřevo je Wenge, no, takovej nějaký takový to, ale mám z ní radost, no, tak člověk pořídil si ho, no, dneska bych ho asi nepořídil, nebo to, ale pak je tady Victorinox Bantam, že jo, prostě jenom dvě želízka, jedno želízko, druhé želízko, bez vývrtky. Tady mám Victorinox Huntsman, má pilku, má nůžky. Tady s tím mám taky radost, to byl rád z Kauflandu, za pár korun asi 200, lockbackček takovýhle, nevyklá se, tohleto za pár korun, paráda, na houby, ideální. A ještě vlastně, to bylo se Srolvansky, byl zdarma takový nůž s částečně zubatým ostřím, který teda úplně nemusím, ale opravdu má to velkou účinnost, to zubatý ostří. No. Já jsem vždycky pro tu klasiku jsem byl. Tak toť vše.